Pojď, Eli! Pojď! Eli, pojď zpátky! Eli, zpátky, zpátky, pojď! Ačkoliv podzimní počasí bylo jak na objednávku, pro pouštění draků bylo bez větří. Bylo potřeba se pořádně rozběhnout. Drakiáda v Kosticích tak prověřila fyzickou zdatnost všech přítomných. Celý den v Kosticích byl věnován drakům a děti si vyráběly i malovaly draky i v mateřské škole. Dneska se tu koná drakiáda a pořádá ji komunitní centrum Kostice. Děti soutěží ve dvou kategoriích, o nejlepšího letce a o nejkrásnějšího draka domácí výroby. Jaký je program celého odpoledne? Nejdřív si děti pouští draka a až skončí vlastně celá ta soutěž, po vyhodnocení si budou opékat špekáčky. Kdo se spolupodílí vlastně na pořadatelství? Spolupodílí se obec Kostice a máme ještě pár sponzorů, kteří nám darovali ceny. Připravit takového draka a dostat jej k nebesům, to není žádná legrace. Kolik práce dá vyrobit draka, tak na to jsme se zeptali rodičů i dětí. Máte vlastního nádherného draka. Jak dlouho vám zabrala výroba? Asi 3 hodiny. Jo, protože my to neumíme, takže podle návodu jsme to dělali, takže 3 hodiny nám to zabralo. A Emička, jak dlouho? Půl hodinky jsi to kreslila? Asi jo. Má oči, nos, pusu, vlasy a šaty. Jakou cenu jste vyhráli dneska? Vyhráli jsme nejkrásnějšího draka domácí výroby. Kdo draka vyráběl? Máma. Máma s Krištofkem, že? Jak dlouho vám to zabralo času? No, nejhorší je vždycky tady ta kostra vytvořit a potom to vyvážit, aby to letilo. Tak zhruba 2 dny, 2 dny čisté práce. A jste ho dneska dostali do oblak? Dostali jsme ho do oblak, ale jak přestalo foukat, tak hned spadl. Jaký návod jste používala, nebo kde jste našla návod? To mě naučil tatínek můj stavět draky, takže to tak předávám, dělám dál a potom to předám zase dětem. Někteří draci létali méně, jiní více. Někteří měli dokonce svá jména. Holky, odkud máte draka? My máme od Elinky půjčeného, protože já jsem neměla draka, takže proto mi Elinka půjčila. Takže ještě jeden tam je, ale ten nemá tyčku, takže jsme šli zkusit tady tento, jestli bude létat. A jak se ten drak jmenuje? Blesk. Holky, vy tak krásně spolupracujete, můžete říct, jak se to vlastně dělá, protože se to tady málo komu podařilo dneska zvednout draka nahoru, tak jaký máte systém? My to vždycky zvedneme, třeba Elinka vždycky to podrží, já to vždycky zvednu, Elinka vždycky poběží, pak to já pustím, pak to letí, nebo naopak třeba já to držím a Elinka to drží a pak to letí. Docela dost se u toho naběháme. Adélko, na co jsi se nejvíce dneska těšila? Na spekáčky. V Kosticích se akce na čerstvém vzduchu dost osvědčily a účast místních i přespolních je čím dál větší. K tomu však bylo potřeba pořídit i venkovní vybavení. Mezi největší položku patřilo kryté venkovní pódium pro konání větších akcí, ale také spousta drobnějšího vybavení. Co všechno, kromě počasí, musela obec zařídit, aby se vůbec mohly konat venkovní akce pro děti a i třeba i dost pro dospělé? Nám se podařilo, myslím v srpnu, získat dotaci na vybavení pro venkovní akce. Zjistili jsme, že lidi jsou velmi rádi, když můžou jít takto do přírody ven. Do těch vnitřních prostor se lidem moc nechce zatím na ty kulturní akce, takže jsme pořídili venkovní židle mobilní, lehátka na kina a divadla pod širým nebem. Pořídili jsme právě i pivní sety, židličky, lavičky, stoly, ohniště a vlastně ty hroty na opékání špekáčků. A využíváme to docela hodně, protože už vlastně knihovna pořádala rozloučení s prázdninama, děti mohly stanovat a u toho si taky opékali špekáčky a to je v podstatě nejzajímavější akce pro ty děcka, taková atrakce. Pochvála pořadatelům přišla i od rodičů. Účastníte se často s dítkem akcí, které pořádá obec Kostice a knihovna? A když nejsme nemocní, tak určitě pokaždé se účastníme, protože je to vždycky super. Obec ve spolupráci s knihovnou i s komunitním centrem pořádají opravdu všechno možné. Na každý měsíc vždycky něco připraví. Máte úplně malinké dítko, co by se vám líbilo úplně pro ty nejmenší dětičky?
Tak pro ty nejmenší dětičky by sem knihovně nebo obci navrhla, nech uspořádají soutěž v odrážedle, v soutěž, aby prostě dětské jezdily na odrážedlech. Tak to byl jeden z tipů na pořádání akce, ale co dalšího v nejbližších dnech obec Kostice s knihovnou chystá? Na pátek 4. listopadu připravujeme halloweenskou party ve spolupráci se sportklubem Kostice.